Tak ta přednáška vlastně byla do určité míry na objednávku. To téma dobrého života umělce je nějakým spojujícím tématem Plato, jak jsem pochopil, a bylo zároveň tématem školy letní pro pedagogy. Slyšíte mě dobře, nebo je to... Slyšíte mě dobře? Tak zase vám by to nepískalo. Dobře, tak já se budu snažit nějakým způsobem tady zpřítomnit nějaký moment v umění, který vnímám taky, jak říkala kolegyně, protože jsem pedagog a vnímám nějaký rozdíl od té mladší generace, už ke které mám sám vlastně daleko. Ten rozdíl by se možná dal shrnout docela dobře. Zrovna včera jsme měli první ateliérovou schůzku na Vysoké škole umělecko-průmyslové a byla tam jedna studentka prvního ročníku a bavili jsme se o tom, co to znamená úspěch v umění. Úspěch v uměleckém životě. A ona řekla, že pro ní znamená úspěch mít nějaký bezpečný prostor, ve kterém může svobodně vyjadřovat své emoce. No, což je taky velmi odlišné od toho, jak se ten úspěch vnímal, možná jak ho vnímám třeba já nebo Jiří Černický. Takže to, co bych tady chtěl dneska ukázat, je nějaký proces, který si myslím, že proběhl tak možná v posledních 10 letech a kdy se vlastně ta koncepce toho uměleckého života posunula od nějakého zviditelňování něčeho neviditelného, to je taková hezká obecná definice umění, tam nejobecnější možná, spíše k nějakému zakoušení cizího života. Jo? Že umění je spíše něčím, co nám dává nahlédnout do života někoho, který život nežijeme, jo? Nebo nejsme schopni vlastně pochopit. A zároveň je tam teda nějaký posun od toho estetického k etickému. To je asi nějaký, aspoň teda to první téma o tom zakoušení cizího života, je nějaký posun, který se děje i v jiných uměleckých disciplínách. Třeba v literatuře se hovoří o autofikci už delší dobu. No, je tam vlastně nějaký jako ponor do toho vlastního nitra. Umění už nepromlouvá o těch obecných pravdách, ale vlastně spíše se snaží dávat nahlédnout do nějaké zkušenosti toho autora. Kdybychom ale nejdřív vůbec jakoby vysledovali nějaké kořeny toho, co to vlastně to umění moderní, v kterém asi do nějaké míry pořád ještě žijeme, je, tak je zajímavé se vlastně pohlednout na to, co to je teda ten umělec, jo? Nebo kde vlastně pramení ty kořeny toho moderního pojetí umělce. Za jeden z prvních autoportrétů bývá považován tady portrét Jana van Eycka z roku 1433, kde teda ještě stále není to, jak ten název napovídá, označeno čistě jako autoportrét. Jo? Je to portrét muže. To znamená, stále ještě v té době v podstatě není vlastně akceptovatelné, jak asi víte ze středověkého a z renesančního umění, malovat sebe sama. Jo? To umění teda ještě nemá, ten umělec ještě nemá tuto pozici. Není tak důležitý. Jo? Přestože tady nahoře hezky vidíte na tom rámu, že tam je napsáno als ich kann, jo? Jak mohu, což je ale zároveň vlastně jako to ich tam je jako důležité právě k tomu, že poukazuje na to umělce. Nicméně tím jako prvním doopravdy skutečným autoportrétem je tenhle ten malinký portrétík od Jeana Fouqueta z roku 1450. Tady ta druhá fotografie tam je proto, abyste viděli, že to vlastně nějaký medailonek, jo? Kde už je teda to vlastně to samotné jméno. A když se vlastně udíváme do očí tomu umělci tady, tak už tam vnímáme někoho, koho jakoby známe, jo? Na rozdíl toho středověkého umění. On se tam nějak komunikuje těma očima, je to možná nějaká úzkost nebo něco, je to prostě nějaký subjekt. A už to není ten středověký člověk, který se jako nepovažuje primárně za individuum, jo? Ale spíš za nějakého člena nějaké skupiny. Krásně je to vidět na Dürerových autoportrétech, jo? Dokonce tady v tom jakoby vývoji, jo? Kdy vlastně v tom roce 1500 ten Dürer, který mu je co přes 30 let, už jakoby hledí i přímo na toho diváka. Jo? Zase to změna té pozice toho, že nejdřív na něj tak jako pokukuje jako mladík a tady je vlastně už tím hotovým sebevědomým umělcem, který se jako nebojí sám sebe zobrazit v té kráse, je vlastně znakem té jako už rozvinuté renesance samozřejmě, jo? To obratu k tomu člověku, který souvisí s tím obratem k tomu umělci. Předtím ten umělec není tak důležitý v tom středověku. No. A tady někde vlastně jsou ty kořeny toho moderního umění, který samozřejmě spočívá v tom, že to umění nezobrazuje jenom, jako je tomu, ale v podstatě až možná někdy do 18. nebo 19. století,
vlastně nezobrazuje jenom ty povolené náměty, jo, celý to středověký umění, jak asi víme, no primárně, má tu funkci, že ten umělec vlastně je nějak, doučitým nějakým jako designerem. Jo? To zvěstování je vždycky to zvěstování a jde jenom o to, jakým způsobem zobrazit a v tomhletom momentu se pohybuje to umělecké. No, u toho Fra Angelika. A samozřejmě i v těch jakoby, dalších momentech. To umění ještě nikdy není a až do nějakého 19. století to autonomní umění, který by jako sdělovalo něco, co chce samo o sobě, co ten umělec chce sdělit. On pouze dává nějakou formu něčemu, co má nějakou funkci. Jo? Samozřejmě tady ve velké míře náboženskou nebo portrétní nebo tak dále. Jo? To znamená, to umění má nějakou funkci a ten umělec je pouze ten, kdo tomu dává nějakou specifickou formu. Já jsem to taky jsem dal tu fotografii, protože je to vlastně úplně zásadní dílo té italské renesance, zároveň tam jakoby na chodbě, jo, v těch kopkách v tom klášteře. Jo, tak je to zase jako zajímavý ten kontext i to spojení toho díla s architekturou. Tam jsou zároveň jako vlastně to i jakoby zajímavý z toho dnešního pohledu se na to dívat, na ten jakoby duchovní život, že oni tam měli v každý té kopce ty mniši vlastně jenom jednu tu nástěnou malbu, no, s kterou tam jakoby žili vlastně. Jo? A ono samozřejmě to nebylo takhle prázdný, jako, to, jako je to dneska, ale tam tak hezky vidíte, že třeba to okno má ty korbuzierovský funkce, to znamená ten, to větrání jakoby je jenom malinký, že jo, aby vlastně se nerozptylovali tím pohledem z toho okna, jo, a tak dále, tak dále. To znamená, že ten život s tím celé, ale to život s tím uměním. A tady je ještě specificky úplně jedna z těch nejkrásnějších jako fresek za mě od toho Fra Angelika, která má jako taky konceptuální rozměr a to je to posmívání se Kristu. Jo, jestli to vidíte dobře, tak tam vlastně... Dá se tady nějak zazumovat na to? Asi nedá. Já možná, že tady, pardon. Hopla. Jo, tady vlastně vidíte, že ten voják, který mu plive do obličeje, má vlastně jenom takovou uřízlou hlavu a ty ruce, které toho Krista fackují, se taky jako pohybují v takém vzduchoprázdnu. Jo? A ta panenka Maria tak dále odvrací ty oči od něj. Jo? Je to vlastně takové velmi jako zjednodušené zobrazení zase toho příběhu. Jo? To samozřejmě to umění má nějakou funkci v té době pořád, jak jsem říkal, není to teda prostě autonomní sdělení toho, co by ten autor chtěl říct. Zase úplně krásně je to v tom, jo? A zase taky je důležité si uvědomit, že tady jsme v roce 1440, jo? Ten první autoportrét je 1450, ty Dürerovy autoportréty jsou z konce 15. století, to znamená, za nějakých jako 50 let tady dojde úplně k totální jako revoluci v tom umění a v té jeho koncepci. A s tím samozřejmě souvisejí i ty akty těch menuší, jo? Který se nejdřív objevují pořád ještě navázaný na tu mytologii nebo ve vztahu k, tý, k tomu nebo ve vztahu té renesance k té řecké a římské mytologii, ale vlastně tady zase, když budete ve Florenci a dostanete se jako k těm obrazům, tak víte, že tady třeba během dvou let vlastně je už tam jakoby ten i ta mytologická i ten mytologický rozměr úplně vymazán, jo? Už je to vlastně jenom akt, jo? To, že tady ta žena vlastně spí. Jo, nedívá se na toho diváka, není už tam ten pejsek a tak dále, tak je to vlastně čistě jako estetická záležitost, až jako by samozřejmě erotická. No? Takže vlastně už ten účel tam zase jako by mizí. Jo, takže ty kořeny toho moderního umění jako známe, jo, i v té abstrakci, prostě toho, že ten umělec jako něco sděluje tomu světu, jo, nezobrazuje ten svět, jsou jako by někde tady, jo, s tím zdůrazněním té pozice toho umělce. Ano, ostatně již v roce 1550, že Vasari vydává tu první jakoby umělecko-historickou v uvozovkách moderně umělecko-historickou, že byly v Řecku, v Římě byly jako knihy, ale který vlastně zobrazuje portréty těch pionýrů té italské renesance. Jo? Takže tam je zase jakoby zdůraznění té role toho autora. Jo? Tam je to, že k tomu máme nějakou reflexi. Jo? Že to zase jako nebyly žádné dějiny umění, že jo, ve středověku. Jo? To umění vlastně mělo úplně jakoby jinou funkci. Tady se z toho najednou prostě stává nějaký estetický fenomén, který podléhá nějakému jako vyprávění zároveň, nějaký jako mytologizace a zároveň nějakému jako vědeckému pojednání. Jo? Pak je taky docela zajímavý a to samozřejmě souvisí s tím, že dneska to umění, který vidíme a se do velké míry přizpůsobilo tomu formátu té galerie, no, třeba pravděpodobně většina těch děl, které tady jsou vystaveny, třeba včetně té Jany Želibský, si jakoby do toho obejváku nedáte, že jo, ani do toho kostela. Nic tam nehodí, jsou prostě dělaný pro ten formát té galerie.
Ale jakoby je to taky poměrně novodobý prvek a například první samostatná výstava, která je dokumentovaná, známá, byla až v roce 1775. No, takže zase se bavíme o něčem, co prostě trvá nějakých 200 let a tam je taky zajímavý, že ta první výstava vlastně neměla vůbec za cíl prezentovat toho umělce. Oni byli salony samozřejmě a tak dále, jo? Ale první samostatná výstava, kdy ten umělec prezentuje tu svoji práci jako celek, vznikla jako vlastně nějaká obhajoba tady tohoto dneska zapomenutého britského umělce Nathaniela Hona, že proti němu byla vedena nějaká kampaň v médiích a on chtěl ukázat, že ta jeho tvorba jako není ta pokleslá, tak to ukázal jakoby dohromady. Ale vlastně tam ještě pořád nebyla vůbec ta představa jako nějaký integrity, jo? Že se díváme na tu osobnost jako nějakého génia nebo autora, jo? Kdy je důležité se dívat na to celoživotní dílo, který jak dneska známe vždycky v těch 5 kapitolách a tak dále a tak dále. No. Samozřejmě to se, když se bavíme ještě o té postavě toho umělce, kdo je teda ten umělec, aby mohl vést ten dobrý život, tak je to samozřejmě muž, jo? Velmi jakoby dlouho tady, je to hezky taky vidět na tý jako momentce z té pařížské akademie na konci 19. století, kde jediná žena je tam ta modelka nahá. Jo? A ty ostatní jsou všechno chlapy, který se oblíkají jako ty římani, samozřejmě. Jako, no. Nicméně oni teda ne, že by samozřejmě úplně nebyli, oni nějaké umělkyně byli. Tohle je hezká fotografie z výstavy, která se právě zabývala portrétem umělce, která byla v Louvru před 2 lety. A tady oni skvěle dali vedle sebe vlastně ten portrét černošky, což je taky jakoby typický pro ty portréty lidí, kteří měli jinou etnicitu, že vlastně nemají jméno. No, ona nemá jméno. To jméno Madeleine je tam daný až jakoby v současnosti vlastně. Protože to černoška vůbec nezáleží na tom, jak se jmenuje. Jo? A na druhé straně je vlastně Ari Shaffer, kde je zase portrét nějaké sochařky. Jo? Takže tam jde o to, že nejenom, že teda ty ženy byly vyloučeny z toho umění, ale samozřejmě ty lidi, kteří měli jinou barvu pleti, ještě víc. Tam máme v Národní galerii hezkou výstavu v Kroužcích dýmu, která se zabývá taky portrétem, autoportrétem umělce s cigaretou, což je taková specificita konce 19. století, začátku 20. století. Tam je taky taková jedna hezká sekce, kde ukazuje, že ty ženy umělkyně se skoro nikdy s tou cigaretou neportrétovaly. No, se spíš portrétovaly s tou paletou, protože vlastně potřebovali jako místo, aby se stavili do té role toho dandyho, to znamená toho, který mu je to vlastně jakoby jedno, jako tomu umělci, že vlastně je sice tím bohémem, ale tak se oni naopak potřebovali ale vlastně zdůraznit to, že vůbec jsou těmi umělkyněmi. Jo? Proto velmi často se portrétují místo té cigarety symbolem toho, jako dandyho, symbolem té dekadence s tou paletou. Jo? Zase to je něco, co často ukazuju. Ty kořeny toho moderního umění, jako známe, vlastně souvisí s kořenama té moderní vědy. Jo? Ta věda taky není, jo, kdyby jsme se snažili definovat nějak moderní vědu, tak asi všichni chápeme, že to je v nějakém smyslu nějaká oblast toho vědění, která se studuje, která nutně nemusí mít nějaký účel. No, když se budete studovat třeba chemii, tak si můžete vybrat prostě na doktorátu nějakou jednu molekulu a tý dáte celý život a jestli to bude mít nějaký výsledek, jako praktický, není zase tak důležitý. Jo, na to, to prostě by nemělo být braný zřetel. Ne, to provázání té vědy a té společnosti by nemělo být tím hlavním prvkem, jo, stejně jako komerční úspěch. To je potom stejný v tom umění, jo, že vlastně v naší společnosti se přeci neposuzuje to umění na základě komerčního úspěchu nebo toho, že se líbí masám, ale toho, že se líbí těm odborníkům. No, to prostě taky je konstituovaně, zase to někam možná pramení k nějaký představě určitý cesty k němu, jo? Ať už je to vlastně nějaká křesťanská tradice, jako nějaká cesta, nějaký utrpení, který vlastně vede k tomu výsledku, a to bychom možná šli až někam jakoby relativně divoce. Ale tady Bruno Latour v té slavné knize Nikdy jsme nebyli moderní, jako velmi dobře ukazuje, jak se vlastně v tom 17. století ta věda najednou jakoby vydělila, jo, z toho z té sféry jakoby toho panovníka, ale z té sféry té církve a tak dále. A vlastně tam ukazuje příběh vakuové pumpy, no, což byl takový první zkonstruovaný vědecký přístroj, který vytvářel vákuum, což teda nevytvářel, protože to vůbec nefungovalo, ale jak vlastně ta vakuová pumpa, která měla dokázat, jo, že to téma toho prázdného tam bylo důležitý právě proto, že se ho ta společnost jakoby nedotýká, jo, to dokázat, že to vákuum vůbec existuje. No, dneska jsme něm nemáme pochyby, ale v té době to samozřejmě bylo dost jako převratná představa. Bylo důležitý proto, aby ta věda mohla existovat jako mimo tu sféru toho panovníka. Ale on tam hezky ukazuje, že vlastně to byla taková jako divadelní performance, jo? Ta prezentace té vakuové pumpy, kdy to vlastně nefungovalo, oni to nějakým způsobem hráli. Jo? A s tím potom samozřejmě souvisí i ta představa té laboratoře. Jo? Že samozřejmě ty experimenty, které ta moderní věda dělá v té laboratoři, v tom skutečném světě nemusí vůbec fungovat. Jo? Je to nějaká představa
představě nějakého jako vymezeného prostředí, právě, jo, právě proto, který je už hlavní jako zásadu, je právě to, že se tam ten vnější svět nedostává. A to je úplně stejný jako u té galerie toho moderního umění. Jo, ta galerie toho moderního umění, ta bílá kostka, jak se jí říká, tady Plato to vlastně do určitý míry následuje taky, skoro všechny galerie to dneska následují, je taky vlastně podobná té laboratoři. Jo. Není tam už jenom v tom principu, že tam není nic jiného. No, ještě třeba do 30. let byly běžně ve výstavách květiny. No, to se dneska vůbec nedává tam. Ale samozřejmě i z různých jiných důvodů, že třeba v Národní galerii, když vystavujete sbírkový předměty, musíte mít kontrolovaný klima, musíte mít kontrolovanou vlhkost, nemůžete tam mít žádný organický materiál. Jo? Se ta představa tý jako prezervace toho umění jako mimo ty vlivy toho vnějšího světa. No? Ale jakoby naspátek v tom 19. století se to samozřejmě zásadně láme. Asi někde i u toho Oscara Wilda, u těch jako francouzských prokletých básníků, kdy vlastně oni doopravdy se úplně vyvážou jakoby z toho, jestli se to někomu líbí, protože samozřejmě do nějaký míry tím posledním svazujícím prvkem toho umění zůstává ta morálka. Jo? Vlastně ta křesťanská morálka i do určitý míry, kdy to umění může už zobrazovat do nějaký míry, co chce, ale alespoň v rámci těch morálních standardů. A oni samozřejmě se z toho jakoby tak trošku pubescentně, tady je to taky krásně vidět, jo, že ten Courbet, ten Friedrich, jsou vlastně nějaký pubertáci, jako, jo, který vlastně prožívají ten konflikt s tou společností, jako, jo, to odcizení té společnosti vlastně, jako cítí se, že mají právo na to, jako na to sebeurčení, dělat si, co chtějí, jako, jo, což je to ten pubescentní mód je jakoby hodně důležitý v tom moderním umění. A zase ho nechci jakoby jenom snižovat, jo. No, tak je taky krásná fotka toho Berzliho, jo, jen několik let, asi rok a půl předtím, než zemřel, tam prostě sedí takový chlapeček, že jo, v tom pokoji má tam tu nástěnku prostě toho, co ho zajímalo, on se obrátil na konci života ke křesťanství, potom jako dekadentním životě a tak dále, jo, tak zase je tam prostě nějaká, jakoby, jo, taky taková ta vlastně možnost jako dělat si, co chci, která samozřejmě těm ženám jakoby nebyla určená, protože ženy musely rodit děti primárně. Jo? Takže to taky souvisí s určitou jakoby možností té svobody, jo? Která nebyla pro všechny. No a taky jsem vlastně dal jako jednak teda portréty toho Jan Štýrskýho, tak Ročenka Štepanový. Myslím, že tam je na nich zase krásně vidět jako vlastně taková ta radikalita, jo? To odhodlání v těch očích, který to tam mají. Jsou to vlastně nějaký fanatici. Jo? Samozřejmě taky proto, že oni jako přicházeli s extrémně radikálníma myšlenkama ve společnosti, která byla ještě úplně zásadně svázaná těma tradicema. No, to my si jakoby těžko dovedeme asi představit, protože my žijeme ve společnosti, kdy ta tradice už jako byla téměř skoro kompletně zlikvidovaná. A jedinou hodnotou je ta novost a to mládí, no, což je taky takovej specifický element, který jako pramení z té modernity a souvisí i s tím současným uměním. Já když učím na vysoké škole, tak to je taková jako paradoxní situace, že my vlastně neučíme ten kánon. Já když jsem studoval filozofii, tak mě učili ty profesoři tu klasickou filozofii, kterou oni uměli jakoby dobře, ale my je vlastně vůbec dneska nic starého neučíme. My po nich chceme, aby přinesli to nový, jo, protože v tom umění jde jenom o to nový. V podstatě úplně jakoby to starý do nějaký míry vymizí, jo? Nebo možná se bavíme o druhé polovině 20. století, jo? O který, jako kterou oni mají znát, ale jakoby nějaká návaznost na tu tradici, nebo že by se museli nejdřív naučit malovat akademicky, to už jako dávno není, 30, 40 let to není. Jo? Co v podstatě oni se po nich vyžaduje, je, aby přišli s něčím novým, jo? Protože nový je prostě univerzální hodnotou dnešního světa. No, ale tady jsme pořád v situaci, kdy to tak nebylo, samozřejmě. Jo, to trvalo těch 70 let, když se ten pokrok a ta modernita úplně osamostatnila. Tady oni pořád byli úplně vyloučení do nějaký míry, jo, proto tam taky musel být ten. No, ale ono taky se to samozřejmě trošku zkomplikovalo celý tím, ta představa toho pokroku, jo, která tý autonomie těch jednotlivých směrů vlastně jako by tou katastrofou té první a druhé světové války, jak asi všichni víme. Tady jsem dal pro mě hrozně jako dojemný a silný portrét Josefa Čapka, který jsem vlastně viděl asi před několika lety tady v Galerii výtvarného umění v Ostravě v Sachsenhausenu. Jo? Jak asi víte, tak Čapek zemřel v roce 45, ještě před osvobozením. A zároveň tady na té pravé straně jsou, to je jako samozřejmě to nenamaloval on, to je jako někdo ho portrétoval, ale na té pravé straně tady ty
vězni z toho koncentráku jsou vlastně jeho kresby. A mně na tom přijde jakoby zároveň jakoby důležitý, zároveň jako do určitými hrůzný, že je to vlastně malovaný tím stylem toho pejska kočičky. Jo? Jakože tam je to zjednodušení modernistický, jako tak, až takový karikaturní, a zároveň to ta hrůza jakoby toho koncentráku. Jo? Vlastně, jo? Takže že vlastně vemete ten styl, který byl jakoby důležitý, který znamenal tu, jako to, ten úspěch toho abstraktního umění, teďka se vlastně ukazuje to, co do nějaký míry sám spustil. Jo? A proto taky samozřejmě to dopadlo potom po té válce na té straně toho východního bloku takhle, jo? Že tam samozřejmě zatím taky byly jakoby nějaký představy. Oni do nějaký míry věděli, že se tenhle ten experiment s tou autonomií té vědy, jo? Že přece tam ta druhá světová válka, ten projekt toho nacionálního socialismu v Německu je projektem té vědy. To byl vědecky řízená eliminace nějakých skupin obyvatelstva. A tam byla nějaká ideologie vědecká. Prostě třeba odstranit tyhle ty jako pokleslý rasy, aby ten svět byl lepší. Jo? Takže oni se samozřejmě jako v tom socialistickém realismu vrací někam, no, ale pak to také dopadá jako tímhletím, tohle je díro ze sbírky Národní galerie, který je samozřejmě úsměvný, jo, tento měřítko je tam úplně špatně všude vlastně. A jak hledí vstříc ten traktorista společně s tou pionírkou, je samozřejmě jako parodický. A tohle je taky další dílo ze sbírky Národní galerie, je to Martin Sladký, Lenin v Praze, což je takový zajímavý dílo, že vlastně docela dobře ilustruje jakoby určitý pokus o návrat k tomu umění jako nějakým jako zobrazujícímu elementu. Ono bylo v Hybernský, bylo muzeum Vladimíra Iliče Lenina a ten umělec namaloval ten obraz vlastně přímo pro tohleto muzeum. No? A ten samozřejmě to už nebylo zavřený a tak dále a tak dále. Ale Lenin ve skutečnosti byl v Praze dvakrát, v roce 1912 a 13, nebo něco takového. A tady vlastně se to vrací do nějaký míry naspátek k tomu jako předrenesančním umění. Jo? V tom smyslu, že to dílo jako má zobrazit tu událost. Jo? Ten umělec tam jakoby nechce nic samotného říct. On vlastně jenom dává tu formu, jo, té propagandě do nějaký míry. Jo, jako není to nějaký jeho samostatný sdělení, ale vlastně on je tím, kdo zpracovává tu formu podobně jako to ukřižování a tak dále, jo, což jako vlastně dává jako logiku samozřejmě. Ale ono to zase taky nebylo tak jednoduchý, jo, jakože ty třeba tohle to je jeden obraz z muzea v Lipsku, o kterém pak taky budu později hovořit a vlastně celá ta lipská škola si udržela, přestože vlastně oni drželi ten v tom DDR ten sociálně realistický element až jako pozdě do 80. let, tak oni si vždycky dokázali udržet tu kritickou pozici, jo? Takže vlastně oni jakoby drželi tu do určitý míry realistickou, propagandistickou, komunistickou formu, ale byla tam vlastně i nějaká kritický element toho. Jo? Nebyl tam jenom ten oslavný, jo? Nebyl to jenom prostě ten až někdy jako parodický, popovej, ale jako tady v tomto případě je to vlastně dobře vidět, jo? Kde ukazují i tu jako tíhu toho osudu, jo? Tý, nějaký jako tady jako uklízečky prostě z toho, z té nemocnice. Jo? Jako, že tam, jo? No, ale na tom na tom západě samozřejmě se děje úplně něco jiného a co je jako důležitý si uvědomit, že to, že vlastně to abstraktní umění zvítězilo, jo, v uvozovkách v tom západním světě, bylo asi do velké míry způsobený právě tou existencí toho východního světa. Jo, že by se to možná nikdy vlastně nestalo, jo, kdyby jakoby ten celý východ nešel směrem toho realismu už jako v těch 30. letech a kdyby ten nacismus se nespronevěřil tím, že perzekuoval ty moderní umělce, tak by možná nikdy se vlastně nepodařilo, že tenhle ten typ umění je dneska ten jakoby nejdůležitější. Jo, že je důležitý zase uvědomit, že to umění nikdy autonomní nebylo. Jo, ono vždycky bylo spojené s tou politikou. Jo, a zase tady je to hezky vidět zase, jo, ten Jackson Pollock, který se vlastně stane symbolem jakoby té americké svobody, jo, a toho nového umění, který odráží ten americký svět, jo, který vlastně je do určitý míry úplně stejně propagandistický, akorát sice ne teda na přímou objednávku, ale vlastně odráží taky nějakou jako politickou propagandu. Zase taky to fotku, proč jsem sem dal, je ta, že tam vzadu sedí Lee Krasner, jeho manželka, která byla taky umělkyně a byla mnohem jakoby méně známá. Jo, a s tím vlastně souvisí zase jakoby i vlastně ta podoba toho umělce samotného, jo, jak se ten umělec jakoby stylizuje, do jaký role, jo, tady je krásná fotka, jak prostě jde Francis Bacon se zástupcema té jeho galerie Marlborough
z Metropolitního muzea v New Yorku, oni právě nějaký právníci, že jo, samozřejmě, jo, oni tam prostě dělají ten vysoký biznis, je to prostě profesionál, který má sebou ty zástupce a prostě to není jako by ten, jo, nějaký jako Vladimír Boudník, jo, který prostě kreslí křídou jako v tom ošuntělém kabátu, to je prostě profík. No a tak to jde prostě dál, je to zajímavý se na to dívat, podobně u, jako, tady mi zase přijde úplně skvělý, že prostě ten Fontana, který možná znáte z 60. 70. let, velmi slavný umělec, který dělal ty díry do těch obrazů, jo, vlastně. Takže tady dělá tu díru a má u toho ten oblek na sobě, jo, má prostě tu vázanku, jako jo, zase, aby jako tomu byla dodaná ta serióznost, jo, toho celého podniku. Ale o tom jsou samozřejmě i ty muzea, jo, že to moderní umění nemůže existovat mimo ty muzea, on potřebuje takovýhle krásný budovy, aby tam prostě byla jakoby ten, jak ta laboratoř, aby tam byla ta serióznost a tak dále, jo. Ale může to jít samozřejmě různýma jinýma způsobama, jo, jako konceptualisti prostě taky měli nějaký styl a já nevím, jo, raná postmoderna Jeff Koons, jako, který se fotí tady se svojí manželkou nebo milenkou, pornohvězdou, jo, a tak dále, jo. Ale je jakoby důležitý si uvědomit, a už to bylo vlastně v 70. letech, celé to je teda obrázek z výstavy v roce 2018, ale je to snímek z časopisu už ze 70. let, kdy oni vlastně ukázali už na konci těch 70. let, jak ten abstraktní expresionismus, to zná ten Pollock, až tyhle ty americký současníci, byli vlastně používaný jako vědomně, jo, tou americkou vládou, CIA a dalšíma, aby propagovali ten protipol toho východního světa, jo, aby ukazovali právě na tu svobodu, jo, že v té Americe je to tak skvělý, že lidi můžou malovat taky ty obrazy, je to super. Jo, zatímco na tom východě musí dělat tu jako propagandu. Jo, takže to je něco, co je vlastně jakoby prokázaný, ale zase to samozřejmě neznamená, že by to ty umělci dělali vědomně. Jo, a jde spíš o to, že jakoby to společenský ovzduší bylo takový, že nějaký typ umění jako uspěl a nějaký ne. Jo. To je jako důležitý si tady uvědomit, co tam říká Anselm Franke velmi dobře. Jo, jakože jo, že prostě každá ta společenská situace nějakým způsobem posiluje nějakou roli někoho a někoho jiného naopak znevýhodňuje. No. Dobře, jako děláme nějaký velký skok a právě k otázkám svobody. Jo, to je asi taková zásadní otázka dnešní doby, která právě s tím dobrým životem umělce souvisí. Tohle to je titulka New York Times, z roku, myslím, že 2018, 29. října 2018. A možná jste slyšel o tom fenoménu MeToo, kde vlastně ty ženy začaly zveřejňovat ty příběhy jako vlastního zneužívání pod tím hashtagem Já taky. A v Americe to vedlo k takovému jako velkému společenskému ohlasu. A tady vidíte vlastně, že na té titulce těch nejprestižnějších novin jsou jakoby fotografie těch mužů, kteří byli na základě těch obvinění odvolaní z těch vedoucích funkcí. Jo? A tady dokonce tam vložil tu fotku, kde jsou ty konkrétní jejich příběhy a jakým nebo kým jiným, a většinou jsou to ženy, kým byly jakoby v těch pozicích nahrazeny. Jo? A to je jakoby zajímavé, že samozřejmě nejsme v Americe a tak dále. Pro nás je to vlastně, myslím, že dost jakoby nepředstavitelná záležitost. To jednak teda z toho ohledu GDPR a ochrany nějakých osobních dat, ale i toho, že ta společnost tady by tohleto asi do nějaký míry jakoby nedovolila, jo? Protože máme tu zkušenost toho, té totality vlastně. Jo? Jako, jo? Kdy tady ty lidi jsou vlastně odvolávány z výkonných funkcí na základě jakoby nějakých nařčení ze sexuálního toho. Jo? Ale zase je to jakoby velmi komplikovaný. Já tady spíš dávám jakoby nějaký příklad, abych to nerad hodnotil. Jo? Já zase spíš bych se stavil jakoby za ten fenomén, než proti němu, ale jakoby myslím, že v tom našem kontextu je prostě něco podobně nepředstavitelného. No a vlastně nějakou jakoby změnou právě okolo těchto let, jako v těch posledních 5 let toho druhého desetiletí, prochází i umění. Jo? A obecně v té společnosti vlastně se začíná opět jakoby klást důraz na tu morálku, dejme tomu, jo, i v oblastech, která jí právě jako tradičně po tu dobu té modernity, kam ta morálka nepatřila. Jo. To máte velmi podobný teďka třeba spor na famu, jo, že vlastně vztahy mezi profesorkama nebo profesorama většinou asi a studentkama byly celý 90. leta tolerovaný jako osobní soukromá záležitost těch lidí. Jo? Protože to přesně tam, kam jakoby ta moc jakoby nemá zasahovat. Je to autonomie, je to osobní věc těch lidí. A dneska se to samozřejmě přesně tady v tomhle ohledu na tom famu řeší, že to samozřejmě není akceptovatelný, protože tam do toho vstupují jiný vztahy a častokrát ty profesoři ty své pozice zneužívají, aby měli sexuální vztahy s těma studentkama. Je to v podstatě dnešní pohled už neakceptovatelný.
kontrolovatelný. Jo? Ale dejme tomu, že se prostě dostáváme do toho, kdy přesně ta morálka, jo? Něco, co bylo jakoby vymezený z té oblasti svobody do toho soukromího, jo? Prostě můžete být jakoby, můžete dělat jakýkoliv prasárny, ale prostě když jste dobrý výkonný manažer, tak tam můžete v té společnosti pracovat, tak to aspoň v tom americkém anglosaském kontextu už dneska není. No, prostě je to stejně jako v té politice, když jste zdiskreditovaný, tak vás odvolají. Bez ohledu na váš jako faktický výkon. No. A něco podobného se děje v tom umění. A zase trošku z jiných pozic. Tady asi takovým hodně medializovaným případem byl Ai Weiwei. Takže možná znáte ten z nejslavnějších původem čínských umělců a okolo toho roku 2015-16 taky probíhala ta uprchlická krize, jak si asi všichni pamatujeme, kdy vlastně byly ty jako velmi dojemné fotografie těch útulných uprchlíků a tak dále, mimo jiné toho tříletého Alana Kurdyho, jo, který ho vyvrhlo to moře útulnulýho. A Ai Weiwei vlastně na to chtěl jako umělecky reagovat a nechal se vyfotit v této pozici, jo, toho utonulého chlapečka. Načiž se prostě vůči němu svrhla jako obrovská kritika, že to je vlastně zneužívání těch emocí, jo, že vlastně o tom nemá právo jakoby mluvit. A to je vlastně něco, co pramení z toho amerického kontextu, kdy ta společnost je vlastně tradičně založena na nějaké jako komunárnosti, spíš než na té občanskosti, kterou známe z těch evropských. A kdy vlastně ta příslušnost té komunitě znamená tak nějaký právo se s těma věcma zacházet, jo? Ale o tom se budeme bavit i dál. Tady zase příklad, který jsem hodněkrát ukazoval, který je jakoby důležitý a možná zase někdy těžko pochopitelný pro nás, je Whitney Biennale v roce 2017 a malířka Dana Schutz. Malířka Dana Schutz namalovala tady takové jakoby trošku abstraktnější verzi případu Emmetta Tilla. Emmett Till byl 14-letý černošský chlapec, který někdy v 50. letech údajně v nějakém tom jako malém městě zapískal na nějakou běložku prostě v supermarketu, načiž oni ho prostě zlinčovali až k smrti. A ta jeho maminka se rozhodla, aby to ta veřejnost viděla, vystavit tu rakev otevřenou, aby tam viděli to znetvořené tělo toho chlapečka. Jo? A ty dva pachatelé, který tady vidíte na té fotografii, tady je zase hezký, jak tady vlastně ten zástup těch stejných lidí, jo? Který mají ty, jsou jako to, ty bílí chlapy, mají ty košile a tak dále, jo? Což zase trošku samozřejmě jako nám může jako připomenout, proč je ta nenávist, jako taky, jo? Proč je tam ten tlak v té Americe vůči tomu typu lidí, byli osvobozený tím soudem, bez trestu. Jo? A ten případ se nějak zase teďka hodně vrací a ona vlastně namalovala tady jakoby tu, toho, tu, podle té fotografie, ale velmi abstraktně. A svrhla se zase obrovská vlna kritiky a vlastně tam dokonce černoši dělali takovou stávku, že tam jakoby stáli před tím obrazem a zabraňovali těm návštěvníkům, aby se na něj dívali, jo? Protože pro ně to bylo nepřípustné, že ta malíška, která běložka, se zabývá tímhletím tématem, který jako patří vnitřně jim. Jo? To znamená, tady ten člověk má na tom tričku napsáno Black Death Spectacle, jo? Spektákl černý smrti. Jo? To znamená, je to nějaká představa takzvaný kulturní apropriace, o který se dneska bavíme, kdy vlastně jakoby příslušníci jedné skupiny nebo etnicity nemají jakoby úplně právo zabývat se problémama těch jiných skupin. Jo? Což je zase komplikovaný samozřejmě z pohledu té svobody v tom umění. Jo? Tady je takový jakoby nějaký citace z toho dopisu, který napsala Hannah Black tomu Whitney muzeu, jo, který vlastně jako připomíná takovou jako velmi jako drsnou jakoby rétoriku. Zase jako z našeho úhlu pohledu to může připomínat nějaký jako 50. léta. Jo. Pak je taky jeden příklad, který se stal už jakoby kousek potom a to je dílo Sema Duranta Scaffold, který bylo vystavený vlastně mnohokrát, poprvé v roce 2012 na dokumentě v Kaslu a je to vlastně rekonstrukce takových jakoby asi 5 popravčích lešení, který jsou jakoby zkombinovaný do jednoho. Jo? Takže to vlastně nějaká veřejná socha, která připomíná, jak tady vidíte, takový lešení a zároveň jsou to jakoby rekonstrukcí různých historických popravišť zkombinovaných. A jedno z těch popravišť je popraviště, na kterým Američani v 60. letech 19. století popravili asi 18 náčelníků toho Dakota kmene. Jo? A když ho Sam Durant vystavil tohleto dílo ve Walker Art Center v Minneapolis, což je takový velmi prestižní muzeum, tak se zase prostě strhla hrozná jako kritika tohoto díla. Tady dokonce vidíte, že někdo napsal, aby to bylo spálený. Jo? A ono to nakonec doopravdy jakoby bylo spálený.
protože ty zástupci tý místní indiánský, no to už ne, v uvozovkách, jo, menšiny vlastně požadovaly, aby to dílo bylo spálený. Což je jakoby hodně zajímavý, protože z našeho pohledu je samozřejmě to umění nedotknutelný. No, my ho nemůžeme, to je prostě v té západní koncepci spálit umění barbarství. No, ale pro tu indiánskou menšinu to barbarství není. Pro ně je to vlastně nějaký způsob jako potvrzení té existence. Jo? Jako, že to je úplně jiná koncepce toho umění, než kterou my tady jakoby známe. No, takže je vlastně velmi komplikovaný to, ale tady zase jakoby vlastně vidět, že ten umělec ani sám jako vlastně, jo, tomu jako přitakal, jo, nakonec zase otázka, do jaký míry k tomu byl dotlačený těma společenskými podmínkama a tak dále, jo. Ale to je podobná situace, jako když vlastně byla, že jo, ten islámský stát a viděli jste ty záběry z té Sýrie, jak oni tam jako devastují ty muzea, tak oni to samozřejmě dělali záměrně, jo, protože oni vědí, že se nás to dotýká, protože pro nás je to umění posvátný. No, ale tady to není tak, že by to ty asi pravděpodobně ty dakotští indiáni dělali záměrně, pro ně to je prostě součást toho rituálu, jako jo, je to prostě nějaká součást sextou záležitostí zacházet, jak ji ukončit a tak dále. Jinak vůbec nemají teda ten moment toho, jako, tý, jako, toho přetrvání toho uměleckého díla. No, jsou jakoby zase další celá řada prostě případů, kdy umělci na základě různých obvinění přišli o výstavě v velkých muzeích nebo prostě přišli o zastoupení galerii. John Ruffman je jeden z takových jakoby hodně známých umělců, kterým byly zrušeny výstavy v Kanadě a tak dále a tak dále. No. Co, k čemu potom v té Americe dochází, je, že zároveň vlastně se snaží jakoby restaurovat určitou jakoby linii toho jakoby, dá si se dát říct, to určitými nebílýho, to znamená indiánského, černošského a tak dále umění. Když v roce 2019 MoMA otevřela novou instalaci stálé expozice, tak na té fotce tady vidíte, tak vlastně dali to nejslavnější svoje dílo, ty Avignonské slečny od Pabla Picassa, což je možná jako vůbec nejcennější dílo vlastně moderního umění. Vedle tady toho obrazu jednoho vlastně úplně neznámého černošského umělce Fejta Ringolda až z roku 67. Jo? Takže tam vlastně nějaká snaha jakoby udělat něco, čemu se v Čechách tak jako posměšně říká pozitivní diskriminace. Jo? To znamená vlastně jakoby dát ten prostor těm etnicitám nebo těm skupinám, které byly z toho umění vyloučený. Jo? Stejně nedávno dokonce i do českých médií to proniklo, se děje i jinde. Tady třeba vidíte, že vlastně v Brooklyn muzeu vystavují to jako zase v uvozovkách indiánský umění vedle těch soudobých romantických krajin. Jo? Je tam vlastně snaha ukázat oba ty póly toho umění. Nejenom teda toho, jakoby, dejme tomu v uvozovkách západního. Jo? Tohle ale samozřejmě jakoby vede k tomu, že to umění teda začíná být souzený mnohem víc na základě identity toho autora, jo? Než nějaký představy kvality o sobě. Jo, což je vlastně určitý rozejití se s tím moderním projektem. A tak například vzniká i velký trh, jo, pro některé typy toho umění. Třeba tady Ryan Driscoll a celá galerie Soft Opening Londýna, vlastně, který nabízí takovou jako poměrně jako jednoduchou lacinou verzi tak jako homosexuálního jako kýče. Jo. A vlastně je to samozřejmě prodávaný s tím, hlavně s tím důrazem na tu identitu toho umělce, jo, protože je vlastně jako... No, stejná věc se děje jako s ženskýma umělkyněma. Vlastně takový ty první vlaštovky byly už někdy v okolo roku 2009, kdy Pompidou otevřelo stálou expozici, kde byly jenom ženy. Jmenovalo se to L, to znamená ony. A vlastně v té době už to bylo ještě braný jako takový trošku polovtip, jo? Jako taková ta jako záměrná manipulace, jako že tam prostě nejsou žádní mužští umělci. Ale dneska je to realita, jo? V podstatě. Na posledním benátském bienále, který kurátorovala Cecilia Alemany, bylo 80% žen a už o tom ani jakoby nemluví, jako že by to byla nějaká jako, jo, specificky pozitivní diskriminace. Mimo jiné tam taky byla Maria Bartušová. Jo? Dokonce v tom muzejním žargonu je proto specifický výraz a to tomu se říká OVA, to znamená Older Women Artists, to znamená starší ženské umělkyně, no, což je jako to, čemu je vlastně dneska zase, jo, na západ od dalších hranic jako dává na primární pozornost. Když si třeba otevřete současnou jako stránku Tate, a my vždycky vlížíme k Tate tady v Čechách jako k tý jako prominentní instituci, tak vidíte, že tam vlastně v současnosti má výstavy jenom ženy. No, v podstatě téměř bez výjimky.
Zároveň jeden můj známý, který se jmenuje Ben Davis a který vlastně je jedním, asi jediným nebo jedním ze dvou uměleckých novinářů ve Spojených státech, který má nějaký úvazek, jako, jo, tak udělal takový hezký výzkum, který se vlastně zabýval celým tím fenoménem těch bienále, jo, což je taková velmi jakoby, důležitá součást toho současného umění, a která se vlastně jakoby, i v těch posledních letech snažila vytvořit nějakou sféru, která bude existovat jako v protikladu k tomu komerčnímu. Jo. A on vlastně jakoby analyzoval velmi jako exaktně tak nějakých klíčových slov a tak dále. Všechny bienále, které se staly za posledních 5 let, a ukázal, jaká je tam vlastně podobnost. Jo. Jakože ten typ toho umělce, který může vystavovat na bienále, vlastně má nějakou jako poměrně dost jako uniformní typologii. A my zase tady v České republice se vždycky, nebo aspoň já mám ten pocit, na té umělecké scéně ptáme, jako, proč nejsme víc vidět v zahraničí prostě a tak dále, jo, proč nevystavují nás. Jako, jo, a pořád se poměřujeme s tím, že když se to někomu jakoby podaří, jo, jako třeba tý Bartusový, jo, dejme tomu, proč tam jakoby. Ale ono to má samozřejmě v dnešní době velmi jako jednoduchý důvody, a třeba ten důvod, proč skoro žádný český umělci nevystavují na těch jako světových bienále, je ten, že prostě se nehodíme do těch kategorií. Jo? Ty kategorie tady jsou velmi jasně daný, jsou to většinou umělci z toho jihu. Jo? Že ten jih, to znamená neevropský, jo? A nezápadní jih, to znamená fakt ten jih, ta jižní polokoule, taky souvisí hodně s nějakým jako dekolonizačníma procesama, které jsou extrémně protižované jako téma v tom výtvarném umění, a vlastně i s nějakým typem té práce, no, která je většinou založena na nějakých jako rešerších a nemá vlastně, není založena na tom výtvarným a tak dále a tak dále. Jo, jako typickým příkladem tohoto zájmu jako vlastně určitý jakoby napravení těch koloniálních hrůz, jo, který zase asi jakoby víte, že samozřejmě to bohatství toho západu, když pojedete do Bruselu, tak prostě tam celé to město bylo postavené třeba za 60 let, jo, na konci 19. století z toho veškerého bohatství z té Afriky. Jo. A samozřejmě takovýhle jako případů je celá řada. Jo. A bylo to, to je taková velmi jako smutná a vlastně až jako hororová ta tím způsobem, jakým oni zacházeli. A vlastně ty škody, které napáchali v té Sierra Leone a na tom jako cípu té západní Afriky, vlastně přetrvají do dneška. Jo? Že oni tam záměrně proti sebe poštvali ty jednotlivé etnika a tak dále, použili jedno, aby zotročili druhý, tam sekali lidem ruce na těch plantážích a tak dále. Jako fakt jako hodně velký horor. Ale samozřejmě to veškeré bohatství šlo jako odtamtud. Jo? Stejně tak jako, já nevím, hodně toho západního světa, Amerika stojí na tom otroctví a tedy. Jo? To znamená, se bavím o tom, že to umění právě ve smyslu té emancipace, jo, která tam stála nějak, že se ty umělci chtěli emancipovat od té tradice nejdřív, aby mohli si dělat, co chtěli. A tak ta emancipace se nějak jakoby pokračuje v tom, že se snaží vlastně taky dost velmi pracovat s tou emancipací toho koloniálního systému. Asi jste taky častokrát slyšeli o těch případech, že to Německo bude vracet ty sochy do té Afriky a tak dále. Jo. Tom se dneska velmi jako v mnoha případech to ještě neproběhlo, ale dost závažně se o tom hovoří, jo, že ty věci, které byly ukradené samozřejmě, ale tak je to tak. Když pojedete do Egypta, tak v tom jako egyptském muzeu v Káhiře vlastně toho moc nemají. Že jo? Všechno jim to odvezli Britové, samozřejmě. Jo? Že se to jakoby do nějaké míry bude vracet, ale to je jenom jeden aspekt toho koloniálního systému. Ten koloniální systém je nějaký jako globální systém, v kterým vlastně veškeré to bohatství toho jihu bylo vozený. A nejenom to kafe a ten čaj a tak dále a ten cukr, ale obecně, jo? Ty lidi, otroci a tak dále. No a takže vlastně v rámci tohohle toho snahu jako odčinit ty jako hříchy té minulosti, taky třeba dochází k tomu, že s velkou slávou byla letos na tu přehlídku Dokumenta, která se koná každých 5 let jenom, a je to vlastně jedna z největších těch bienálových akcí, jo, která má rozpočet jako pro mě okolo 50 milionů euro třeba, jo? Jakože, tak se bavím obrovským jakoby, rozpočtu. Byl pozvaný takový jako kolektiv, který je z Indonésie, který vlastně dělal takový malý prostor. Jo? Byl tak jako symbol dát ty peníze těm jakoby neevropským lidem. Jo? Zase v rámci nadvlády toho západního umění samozřejmě. Jo? Takže vlastně dostala Ruan Grupa, tak se jmenuje ten kolektiv. A oni pozvali většinou jakoby
další kolektivy z toho světa, který vlastně nemá tu uměleckou infrastrukturu, častokrát jako ty galerie a muzea ani akademie současného umění nejsou skoro nikde na tom světě mimo toho západního světa. Jo, když pojete do Afriky, do Asie, kamkoliv, tak vlastně ta infrastruktura tam úplně absentující, to znamená, ani tam nemají to umění, jaký známe, jo? Mimo teda zase těch kulturních rozdílů, o kterých jsem mluvil, který nejsou jenom v rámci těch jako dakotských indiánů. No ale samozřejmě ta přehlídka jako taky dopadla takovým velkým skandálem, že oni tím, že tam pozvali tyhle ty lidi z toho druhého konce světa, tak si trošku neuvědomili, že ty hodnoty taky můžou být jiný a byla tam celá řada takových jako velkých problémů, například ten kolektiv Taring Padi, který je taky, myslím, že z Indonésie, tam vystavil tohleto dílo, který se ještě tak pro nás možná anekdoticky jmenuje Lidová demokracie, a který je už rok teda z roku 98, ale na tom díle tady vidíte vedle toho čerta. No, tady. Se zkusím přiblížit. Vedle toho čerta je takový židovský pán, který má čepici s nápisem SS. A to samozřejmě něco, co v Německu je úplně jako nemožný. Jo? Prostě jakýkoliv projev antisemitismu je jakoby nemožný. To znamená, oni to dílo asi 3 dny po vernisáži zakryli. No, jak tady vidíte, a vlastně ta ředitelka celý tý akce přišla kvůli tomu o práci a ten kolektiv se musel jakoby zodpovídat prostě v médiích, jako jak je možný, že propagují antisemitismus a tedy. No, ale samozřejmě ta, jako aspoň z mýho pohledu je to poměrně jako logický, protože samozřejmě ty problémy na druhém konci toho světa, stejně jako vnímání něčeho je úplně odlišný. Jo? To máte stejně jako s válkou na Ukrajině, která prostě v Africe neexistuje. Nikoho to nezajímá, to není problém. Jo? A zase oni tam mají nějakou specifickou historii a ten antisemitismus tam není tak zdiskreditovaný, jako je tady. Jo? Tím ho nechci samozřejmě obhajovat, jo? Jenom je. No, ale ten typ toho umění, který se tam taky vystavuje na té dokumentě, jestli se tam někdo měl se možnost podívat, skončilo to naposledy, je vlastně jako velmi, je vlastně jako velmi podobný té tradiční figuraci, jo? Až jako vlastně takový někdy takový agitkovský. No, tady akorát je to samozřejmě zase postaví na tom, že jsou tam převážně umělci, který zase jsou prostě z těch jakoby ne, nebo dejme tomu hierarchicky, tradičně submisivních nebo donucených nějakých submisivitě vyloučených etnik, jo? Jako vlastně třeba z romského etnika, což je tady jak příklad tý Mary Omara, která z Maďarska, tak Malgořáty Mirgitas, která je z Polska, která zároveň dělala letos polský pavilon. To znamená, měla samostatnou výstavu v tom velkém polském pavilonu v Žardíny. Jo? Ale spíš jsem to tady chtěl ukázat, protože ta forma je vlastně velmi tradiční. Jo? Už se nebavím o té radikalitě té formy. Už to není o tom, že to umění jako překračuje ty vlastní hranice abstrakce a performance a koncept. Jako, jo? Ale už je to spíš o nějaké jako sdělení, které vychází jakoby z té identity, z té etnicity, z té komunity. Jo? Hezkým příkladem je vlastně tady, jako, zase když se vrátíme do té Ameriky, tak Kehinde Wiley, což je hrozně úspěšný černošský umělec, který namaloval portrét Baracka Obamy, který je vlastně jako umělecky jako relativně banální. No, zase pokud se budeme bavit o té koncepci, jo, kterou nějak tady přijímáme, jako, že tam prostě nějaká jako originalita a pokrok, jako ten, tak tady je to vlastně jako úsměvný portrét. A on je jako zajímavý, že on vlastně začal někdy okolo roku, po roce 2000, přemalovávat ty klasické portréty. Tady máte toho Napoleona z Muze d'Orsay, na kterým vlastně nakonec najednou je z něj černoch. Jo? A ty portréty, který maluje dneska, jsou vlastně jakoby, je možný vnímat jako nějakou snahu vytvořit si jo, to vlastní umění pro tu černošskou, se dá říct menšinu, jo, ale pro ty černošský obyvatele té Ameriky, jo, že by oni vlastně taky chtějí mít toho Napoleona. Jo. Rozumíte, jo? Protože to je zase o tom kánonu. Jo? Takže oni si jako možná nejdřív musí vytvořit ten realistický kánon a třeba potom se můžou někam posunout. Jo? Ale možná, že to taky nebude, jo? Že přesně ta abstrakce a to moderní umění jako známe prostě jako skončí. Jo? A to umění se posune nějakým jakoby jiným směrem. Ale momentálně ten vývoj jako probíhá spíš takhle, že se vlastně jakoby jde spíš o tu jako ikonografii. Jo? Je o to mít ty obrazy s těma černochama obecně. Jakoby. Jo, a který samozřejmě jsou taky jakoby velmi docela jako dobře prodejný, jo, protože vždycky taky ta figura samozřejmě funguje. Jo, tam je určitý jakoby moment toho, že to moderní umění trošku přišlo o něco, co bych možná nazval, nedávno mi taky jeden student říkal to hezky, jako
takový jako teplej aspekt, jo? Takový jako horkej aspekt toho. Že vlastně, jak jsme se začali soustředit v tom moderní umění na tu racionalitu, jenom je to všechno o té koncepci, tak jsme jako přišli o tu bezprostřednost. Jo? A to prostě, to, ten obraz má sílu, je bezprostřední, protože to je fotografie, ta momentka, tak je tam prostě nějaká energie. Zatímco celá řada toho současně moderního umění je vlastně založena na nějaké jako intelektuální reflexy. Ale teďka se trošku asi posuňme do Čech naspátek. Tady v Čechách je to jinak. Já jsem tady možná záměrně dal oba ty pány, jak Milana Grigara, tak Stanislava Kolíbala, s obouma jsem taky pracoval, tak snad mi to odpustí v kabátech. Jo? Ale u nás je to jakoby zajímavý, že vlastně k tomuhle tomu posunu, jo, samozřejmě vůbec ještě nedošlo. A je otázka, jestli k němu někdy dojde. Jo? My naopak idolizujeme a mytologizujeme ty, nevím jestli v uvozovkách, hrdiny toho abstraktního umění, protože se vymezovali vůči tomu komunistickému režimu. No, to je jakoby velmi důležitý si uvědomit v tom českém umění, že to české umění, ten morální aspekt, o kterým se často hovoří dneska, jo, v těch posledních 10 letech mělo jakoby vždycky. Jo, protože samozřejmě to byla morální pozice dělat abstrakci. Nebyla to jako na západě prostě svoboda, jo, nebo oportunismus, můžeme říct taky, jo, ale samozřejmě tam byla nějaká morální pozice. Jo, i když ona je taky komplikovaná a není to vůbec jakoby jednoduchý, specificky u této generace, která jakoby byla do určitý míry jakoby odstíněná. Jo? Nebyli to přímo disidenti. Jo? Nemůžeme prostě tvrdit, že jako Grigar a Kolíbal byl disidenti. To jakoby nejde. Jo? Ale samozřejmě prostě měli nějakou, jako byli do určitý míry ovlivnění tím, že byli v opozici vůči tomu režimu. A i z toho důvodu je vlastně dneska ta společnost, jakoby jsou pro ní ty hlavní hrdinové. Jo? A s tím vlastně šedesátkovým pojetím té neoavantgardní abstrakce. Jo, mimo teda to, že jsou i jakoby jiný hrdinové, samozřejmě, jo? Nebo na těch aukcích je třeba jako Pištěk, já, taky. Ale co je jakoby typický pro to český umění, a to se týká toho Pištěka, tak toho Kolíbala i Grigara, že je vlastně oproti té západní abstrakci taky hrozně upovídaný. Jo? Což je zase hezký na tom, to máme prostě v té naší kultuře, že tam je nějaký příběh vždycky. Jo? U toho Kolíbala je to vlastně, že to není o té formě, ale ono to vždycky, jako, že, jak si znáte, Kolíbala se vždycky padá nebo něco, je to zachycený nějaký moment, jako, nějaký jako příběh, a stejně tak u toho Grigara. Jo? Je tam, jako, a ještě víc u toho Pištěka. Ale jako, bohužel ale ani jeden z těch lidí jako nejsou vůbec známý v zahraničí. A dneska už k tomu, jak jsem vám zmiňoval, k tomu nastavení těch muzeí ani jako nedojde. No, tahle ta oslava může proběhnout jenom tady v Čechách. V zahraničí už jsou to prostě jakoby starý abstrakcionisti, bílí, s tím nikdo jako nevystaví, když budeme zase jako zjednodušovat samozřejmě. No, ale v těch velkých muzeích. No, ale tak možná ještě, když jsme tady u těch jako formulí a toho závodění, tak samozřejmě v naší společnosti jako je vlastně odpor vůči těmhle těm, dejme tomu, zase v uvozovkách či nikoliv emancipačním ideám, jo? Protože jsou často vnímaný právě tím jako prizmatem té totality před rokem 89. Jo? My do nějaký míry vlastně se bavíme, jak jsem tady řekl, o té svobodě. Jo? Ta svoboda jako nějaký termín prochází nějakýma výraznýma změrma všude, ale i samozřejmě i v těch Čechách. Jo? Jsme teďka v momentě historickým, kdy jako asi tak zhruba polovina, co vás tady sedí, možná méně, ale v té společnosti to bude polovina, si jakoby autenticky pamatujou ten předlistopadový režim a tím samozřejmě mají nějakým způsobem to spojený emocionálně. No. A zhruba polovina těch lidí, jako já, jako tady kolegyně, co tady sedí, si to nepamatuje vůbec. Já si to pamatuju tak trošinku. No. Takže my jako na to hledíme samozřejmě úplně jinak. A bohužel ta naše společnost za mě, a ten, tak já se stavím určitě na úroveň nebo na tu stranu té emancipace, je prostě zaseklá v té jako devadesátkový představě svobody. Jo? Já třeba jezdím na kole do práce každý den a v posledních jako měsících už to nezvládám psychicky, protože ta agresivita těch řidičů je jako úplně neuvěřitelná. Jo? A do té míry, že vám ukazují prostředníček, že na vás řvou prostě, že na vás záměrně najíždějí, protože jim jako berete ten prostor na té silnici. A nedávno jsem měl na kole, byl tam takový auto a mělo vzadu nálepku jako same road, same rules, same rights. Jo? Stejná silnice, stejný práva, stejný pravidla. A to je přesně jakoby ten problém, že to tak není samozřejmě. Jo, já jedu jakoby o život. Když mě ten řidič srazí, tak já jsem mrtvej. Když on mě srazí, jemu se nic nestane. Jo? Já zabírám jednu
osminu toho místa, co zabírá to auto jeho. Jo, já ne, jo, takže jakoby přesně tato představa, můžu si jakoby dělat, co chci, jo, jako každý, a ten trh jako jediným regulátorem tohohle toho, je vlastně jakoby, ta krize této představy je výsledkem těch procesů na tom západě. Zatímco u nás se pořád ještě držíme v tomhle tom, že jako uhni mi z cesty, prostě. Jo? Takže asi tak. Nicméně, je taky jako zase hezký, a co bych zase řekl, pokud jsme se byli pozitivně o tom českém umění. Já bych řekl, že vlastně tím zásadním na tom českém umění je, že máme obojí. Jo? Že my jsme si prošli tou zkušeností jakoby toho, jako dejme tomu propagandistického, jo, jako funkčního umění. Jo, i většina těch jako moderních neoavantgardistů s tím prošla. De Martini dělal realistický sochy, než se prostě posunul jako k tím jako dematerializovaným performancím. Jo. Tady krásná věc, kterou mám fakt rád od malicha, je prostě bránické zelenářství. Jo. Jakože to je samo o sobě všechno říká, než začal dělat prostě ty spirituální jako věci. Jo. A stejně tak jako by to rozdělení jako, jo, mezi tím oficiálním a neoficiálním uměním je prostě hrozně komplikovaný a v podstatě je možný o něm hovořit formálně, jo? Že ta forma sebou nese to politické sdílení jenom do smrti Stalina zhruba, jo? Do roku 57. Pak je to úplně jakoby komplikovaný a třeba v 60. letech i u těch oficiálních sochařů dochází k tomu, že dělají všichni organickou abstrakci. Jo? Tady je to hezky vidět. Jo, u toho Ladíka třeba, jo, to byl vlastně jako profesor na akademii a tady víte, jaký dělal věci prostě a pak začal dělat úplně jako totální jako alieny prostě ve Třelce. A skoro všichni si tím prošli v těch 60. během toho pražského era, což je jako vlastně spektakulární ta obrovská změna, jako jo, i vlastně, že v tom, že ten umělec dneska už v té době se vlastně musel zásadně měnit. Jo, není to tak, že děláte jednu věc celý život. U některých, to asi působí možná spíš trošku oportunisticky, jako u Titlbacha, jo, to byl takový, já tady někteří znáte, měl v 70. letech celou řadu výstav, tak ten prostě prošel úplně suverénně jako od nějaký jako katolický, moderný, prostě přes ten nejbrutálnější socialistický realismus až takový jako pokřivený verzi té abstrakce, která byla v těch 60. letech jako akceptovatelná, aby se zase vrátil v 70. k tomu realismu. Jo? Takže ono zase na jednu stranu ta představa toho pokroku si vyžaduje tu adaptaci, ale někdy je to taky prostě oportunismus. Jo? Taková anekdotická fotografie, kterou mám rád, je tady ta fotografie z otevření první restaurace McDonald's ve Vodičké ulici. Tady na začátku stojí umělci Milan Salák, Jan Kadlec, jo, budoucí docela známý umělci 90. let. Mně přijde skvělý, jak vlastně ta naivita tam byla, jo? Jak oni se na to tak těšili, jestli dají toho prvního hamburgera, protože to byl ten symbol té svobody samozřejmě. Jo? Pak Jan Kadlec v 90. letech dělá takový Mac postele, má takový, jako, to s tím logem, je to samozřejmě jako taková kritika toho, čemu se tady v Čechách krásně říká komercionalizace. Jo, to vlastně to nikde to slovo nemají, jo, protože samozřejmě ty vztahy byly komerční už jako od jakživa, zatímco u nás k té komercionalizaci těch lidských vztahů došlo až do nějaký míry v těch 90. letech. Jo. Nicméně, jo, tato problematičnost, který jsem tady hovořil, to rozdělení, se vlastně odráží velmi dobře jakoby do těch příkladů té architektury. Já tady nebudu ukazovat Transgas, když Transgas je úplně skvělým příkladem tohohle toho, jo, kdy máte prostě budovu, která je odborníky, jo, to znamená mimo společnost, teda mimo politiku, oceňovaná jako výrazný příklad jako mezinárodně skvělý architektury. To, že ten Transgas byl zbouraný, je samozřejmě proto, že přesně polovina té společnosti ho má emocionálně spojený s tím předlistopadovým režimem. A ta polovina té společnosti tu společnost teďka vede. Ta společnost je samozřejmě vedená těma padesátníkama, jo, ne těma 20-letejma. Takže ten Transgas je možný zlikvidovat, protože je prostě symbolem pořád toho zla. I když pro celou řadu lidí už to není. Je to prostě očištěný od tohohle toho emocionálního nánosu, je to prostě čistě umění, umělecká architektura. Já tady ukazuju spíš teda ten dům bytový kultury, zase promiňte mi, v Praze na Budějovický. Mně přijde skvělý, jak tady je úplně jakoby, jako úplně zalepili tou reklamou, jo? Že ta architektura původně, že jo, vlastně měla tu jako výraznou jako povrchovou stránku, jo? A tady je prostě úplně jako překrytej najednou tou novou dobou, jo? A to je nějaký hodně symptomatický pro to, jak ta historie funguje, jo? Že se spíš překrývají ty vrstvy než do nějaký míry. Oni se pod nimi vždycky prosvítá, ale jako spíš se překrývají, jo? To taky úplně stejná situace je tady u
plastiky na metru Národní třída, která už tam teda není od jako 14 let, když tam byla rekonstrukce té stanice, tak ji sundali, jo, která vlastně předtím, než ji odstraníte, se vidíte úplně jako zalepená prostě, jo, jako prostě těma jako letákama a tímhletím, že najednou to úplně jako přestane existovat, jako kdyby to tam jako by nebylo vlastně, jo, jako kdyby jsme vůbec nevnímali jako to, že to je nějaká architektura nebo nějaký umění, jo. No a čemu samozřejmě dochází k těm, jako po tom roce 2000, v té generaci, která vlastně jako by byla důležitá, když já jsem se tomu umění začal věnovat, tak zároveň ale všichni ty umělci, kteří uspěli nějakým způsobem v zahraničí, mají v sobě nějaký aspekt té postkomunistické východní identity. No, jako kdyby to byla podmínka, protože samozřejmě na tom západě jsme tak byli vnímaní, ještě do dneška jsme vnímaní, jsme rámovaní tou, taky tím původem, tak i lidi jako Jan Mančiška, který dělali vlastně nějaký docela globální koncept, tak jaký poznáte, ten panelák. Jo, prostě u té Kateřiny Šedý jako poznáte, že jsou to ty prostě, jako promiňte mi, špatně oblečený jako východňáři, jo? Jako z toho prostě z té vesničky u Brna. Jo? U Miroslava Tichýho prostě je to úplně zase postava toho umělce, jako toho bezdomovce, prostě co fotil ty holky jako na tom kyjevském koupališti. Jo? Jiří Kovanda, přestože v té době dělal úplně něco jiného, se okolo toho milénia vlastně stal možná nejúspěšnějším českým umělcem těma performancema, který dělal na konci 70. let a v kterých je úplně jakoby jasně cítit to ovzduší toho jako komunistického režimu. No. Nicméně k čemu jako dochází dnes, že jak jsem říkal, tak ty umělci, kteří jsou nějakým způsobem vidět na těch mezinárodních přehlídkách a v zahraničích, jsou tam primárně vzhledem k jejich identitě. Jo, to a jen a vůbec i výstava, to a jen, kterou dělá Národní galerie, je v tomhle případu jakoby zajímavá. Že my vlastně v té naší pražské verzi, kterou připravovala kolegyně Anna Pravdová, jsme byli jako velmi opatrní s tím určením to a jen jako, dejme tomu, lesbičky, jo? Nebo transgender osobnosti. Zatímco v těch výstavách, které proběhly v Hamburku a v Paříži, tato její jako genderová nenormativnost, že se oblíkala jako muž, jak asi víte, a vlastně nikdo neví, jak to pořádně bylo jako by s tou její sexualitou a tedy, jo? Byla velmi jako, jako progresivní z pohledu dnešní doby, byla vlastně úplně zásadní částí tý jakoby kontextualizace toho jejího díla. No. A to je taky vlastně jeden z hlavních důvodů, bohužel, nebo bohu dík, troufám si tvrdit, proč to jen tu výstavu v tom zahraničí měla. No. Protože prostě představuje něco, o co se ta společnost zajímá. O ženskou umělkyni, která se vymezovala velmi ostře vůči těm stereotypům spojený s určením ženy v té době. Jo. Proto taky je vlastně jedinou českou umělkyni, která je teďka na tom benátském bienále zastoupená. No, ale úplně jako banál, vlastně špatnýma dílama, je tam asi 8 grafik, jako není to vlastně moc zajímavý. Velmi podobný příklad je u Anny Daučíkový, jo, s kterou jsem taky já osobně spolupracoval, která se účastnila už tí poslední dokumenty, teďka má velkou výstavu v Secesi a kdy vlastně ten zájem o to její tvorbu pramení taky z toho, že vlastně dělala umění, které souvisí zase s tím pojetím toho transgendru, jo, to znamená, vlastně je to, není to jednoduchý to nějak formalizovat, ale vlastně dejme tomu je jakoby muž, který je v ženském těle, jo? Nebo cítí se mnohem víc mužem než ženou. Jo? Stejný příklad zase u Evy Koťátkový, která pracuje s nějakou péčí, jo? S nějakou jako prací s lidmi, kteří mají třeba psychické problémy nebo kteří vlastně jsou nějakým způsobem nemocní a tak dále. Jo? To znamená, ty umělci, kteří dneska jsou vystavovaní, nejsou vystavovaní pro tu nějakou jako autonomní kvalitu, ale z hlediska nějakého jejich jako nějaký identity. Ale co jsem chtěl ukázat, že to tak bylo stejně vždycky. No? Že to tak předtím jsme akorát byli vystavovaní díky té jako postkomunistické identitě. To znamená, spíš bych tvrdil, že jakoby ta kvalita není tím nejvíc určujícím prvkem. Ona tam jakoby je a já sám nejsem vůbec připravený jí vzdát. No, já potřebuji, aby tam ta kvalita byla. Já potřebuji to transcendentno. Mně se ta dokumenta poslední vůbec nelíbila. Já nejsem schopen tohleto umění vnímat. Jako já potřebuji to umění, které je zakotvené v těch západních dějinách umění. Nejsem schopen prostě se přepnout na nějaký úplně amatérský jako obrázky a prostě vnímat to jenom proto. Ale dejme tomu, že zase nejsem úplně jakoby součástí těch jako revizionistů některých českých, který jakoby proti tomu broje, jako aby obhájili ten starý svět. No, jako, že prostě ta emancipace musí proběhnout, ale dejme tomu, že jsem spíš někde mezi tím a je dneska velmi těžký být někde ve středu. No, ta společnost se polarizuje hrozně. Potom jsem ještě chtěl jakoby říct, že vlastně jedním tím prvkem, o tom jsem trošku hovořil, co vnímám jako sílu toho českého umění, je, že my jsme si vlastně tu zkušeností jako prošli.
Jo, tam je hrozně zajímavý, že když se bavíte s těma kolegama z těch jako z toho Německa a tak dále, tak oni tam ten morální aspekt vůbec jakoby nemají u toho umění samozřejmě. Jo, protože to umění nemělo ten morální aspekt. Jo. Ale zároveň si myslím, že je důležitý se dívat do té historie toho českého umění před tím rokem 89 a i na ty pozice, které se nám třeba zdály jako blbý, jo, v nějakém momentě, protože vlastně neodpovídali tomu západu. A to je něco, co zase co probíhá vlastně i v jiných zemích. Už v roce 2018 byla v Drážďanech velká výstava, kde oni vlastně z těch depozitářů, který mají plný toho samozřejmě, jako v Národní galerii podobně, vytáhli ty DDR malby realistický, nebo někdy kýčovitý a tak dále, někdy patetický, někdy propagandistický a vystavili, jakoby, jo, což myslím, že je důležitý. Protože prostě taky po těch 20 letech, kdy se nad tím jako zavřela voda, je důležité to ukazovat. A něco velmi podobného proběhlo nedávno v Lipsku. Jo? Že vlastně my máme taky celou řadu jakoby, takových těch jako osmdesátkových jako realistických maleb, které vlastně nejsou ani protirežimní, ani prorežimní, jsou taky jako zvláštní, ale něco se s tím jako podle mě dělat určitě dá. A myslím si, že v těch následujících letech to jakoby bude zase probíhat, je to normální historický proces, jo? Že ta historie se vždycky přepisuje, preinterpretovává a tak dále po nějakých 30 letech. Jo? To je takový klasický odstup. No, tak to je všechno. Tak snad to bylo relativně srozumitelné do nějaké míry. Ještě teda jednou chtěl jsem ukázat, jak vlastně ten moment té emancipace, jo? No, emancipace od té tradice, emancipace od nějakého jako politického zakotvení umění, morálního, křesťanského, patronského umění, vlastně nakonec v dnešní době vede k tomu, že ta emancipace se sama jakoby stala tím cílem toho umění. Jo? A trošku jakoby odstiňuje ten estetický aspekt, takový v tom v smyslu toho umění pro umění. Jo? To je to slavné slovo už jako ve všech těch spolcích a tak dále, jestli má být umění pro umění nebo umění ve službě něčemu. A to umění se teda stává tím služebníkem té emancipace různých vyloučených skupin té společnosti. A s tím souvisí jakoby vlastně nějaká ta eroze té představy svobody, jako svobodného umělce, to znamená ten dobrý život umělce, není ten umělec, ten pubescent, jako jo, ten David Černý, který jako si dělá, co chce, dělá ty kontroverze a ty provokace a po nocích jako spí s holkama a prostě, jo, a tak dále, ale tím dobrým umělcem je dneska jiná poloha, jo, jako je to někdo, kdo vlastně je členem té komunity a pracuje ve spolupráci a zohledňuje ekologické aspekty, jo, vlastně se do toho zase dostává ta morálka, ne ta antimorálka, ale ta morálka. Tak asi takhle. Tak děkuji.